Ahoj, já jsem Oli a dneska vás chci naučit takovou skvělou vychytávku, jak si správně pamatovat, co je Hundovo pravidlo. Hundovo pravidlo říká, že pokud máme orbitaly se stejnou energií, tak se elektrony do nich zaplní postupně jenom po jednom a až poté vytvářejí páry, elektronové páry. Když to ukážu prakticky, tak tady mám orbitaly P, tři orbitaly P, do kterých se maximálně vejde 6 elektronů, ale zkusme si napsat, jak to vypadá, když tam budete psát pouze 4 elektrony, které byste třeba měli k dispozici, nebo atom má dispozici. Takže první by se zaplnil elektron zde, potom zde, potom zde a až poté by se začal párovat. Čili to je důležité, že každý ten orbital má stejnou energii. První do něj zaplníme po jednom a až poté budeme párovat. Čili jak je to tedy špatně? Tak špatně by to bylo takto, kdybyste první zaplnili pouze páry. To znamená, 4 elektrony byste napsali takto, že se zaplní do orbitalu P a to je špatně, je to proti tomu Hundovu pravidlu. Takže toto je špatně. No a teďka, jak si to dobře pamatovat? Hundovo pravidlo se dá také nazvat jako pravidlo prázdného autobusu. To mě vloni naučili moji studenti a já vám ukážu, co se tím myslí. No znamená, představte si prázdný autobus, jdete si koupit lístek panu řidiči a chcete si vybrat místo, takže koupíte si lístek a jdete, máte prázdný autobus, vyberete svoje místo. Tak, chcete mít svoji dvojsedačku, že jo, je tam hodně místa. No a teďka přijde vlastně druhý pasažér, no a co udělá? Myslíte, že si sedne k vám? Proč by to dělal? Má možnost si vybrat svoje vlastní místo, nemusí se s nikým jako by mačkat, takže samozřejmě přijde a sedne si sem. Třetí pasažér udělá to samé. To znamená, sedne si sem, protože může mít svoji vlastní sedačku. Bohužel, pokud přijdou víc pasažérů, tak už samozřejmě dojde k tomu, že se začnete párovat a už budete mít vždycky jenom jedno místo. No to je vlastně úplně stejné, čili Hundovo pravidlo si pamatujte jako pravidlo prázdného autobusu. To budete používat potom na psaní elektronových konfigurací a pokud vás zajímá více ta teorie, natočila jsem další videa, která se týkají kvantových čísel, které s tímto tématem dosti souvisí. Takže se na ně podívejte a určitě mě i sledujte. Ahoj u příštího videa.